Ahoj, vítejte na Trixovi a vítejte v Orlických horách. Dnes bych vás chtěl vzít do jižní části Orlických hor, kde budeme poznávat místní krásnou přírodu a taky zavítáme do jedné zaniklé sudetské vesnice. Od rozcestníku Adam jsem se vydal po červené turistické značce směr České Petrovice. Bohužel, jak je vidět z videa, tak dnešní trasa je sice po červené turistické značce, ale hodně času dnes strávíme na asfaltu. Dostáváme se do Českých Petrovic, kde stále po červené turistické značce pokračujeme po asfaltové silnici. Budeme pokračovat po asfaltce až na rozcestník Čihák turistická chata, kde se dáme doprava směr Polsko. Tak na začátku jsem zapomněl dodat, že dnešní trasa je okružní. Měla by mít něco okolo 10 km a začátek i konec je na parkovišti nad Petrovičkami. Trošku jsem odbočil z červené turistické značky a půjdu se podívat tady nahoru po sjezdovce ke kapličce a k rozhledně. Tak uvidíme, co z toho bude. Miluju stoupání po sjezdovkách. Vždycky to stojí za to. Rozhledna je otevřena, platí se dobrovolné vstupné, stačí vystoupat asi tak 10 schodů a jste nahoře. No a od rozhledny pokračuju přes louku podívat se na jedno malé překvapení. A jelikož jsme v pohraničí, tak i zde nechybí takovéhle pevnosti. Tohle konkrétně je pěchotní srub Zátiší. Koho by to zajímalo víc, může se podívat na moje starší video, kde jsem putoval staroměstskou pevnostní oblastí. No a já se pomalu vracím od pěchotního srubu zpět do Českých Petrovic, kde se opět napojím na červenou turistickou značku. Tak jsem zpět v Českých Petrovicích a pokračuji 2,5 km po červené na Čihák. Tady po té silnici z Českých Petrovic na Čihák, i když tudy vede červená turistická značka, tak tady jezdí hodně aut, tak si dejte pozor, ať vás něco nezajede, když se budete kochat tady krásným výhledem. Tak, dorazil jsem na rozcestník Čihák, turistická chata, kde budu dál po modré pokračovat do Polska směr Lesica. Je to 1 kilometr, takže tam za chvilku budu. A tady na Čiháku je i turistická chata, kde se můžete případně občerstvit.
Modrá vede tady po takové podmáčené louce, tak pozor, ať si nenamočíte boty. Dorazil jsem na rozcestník Lesica, kde modrá turistická značka po 1 kilometru končí a budu pokračovat dál po zelené, vlastně až do cíle na parkoviště nad Petrovičkami. Cestou se ale ještě zastavím v zaniklé Sudetské vesnici. Tady začíná jít do tuého, protože je tady taková bažinka a vůbec nevím, jak to tady projdu. Tak se na to podívejte sami. Po zelené jsem se dostal do zaniklé sudetské obce Červený potok a musím říct, že průchod je skoro nemožný, protože je to tady jeden velký mokřad a navíc jsem skoro zašlápl ještěrku. A stejně je to zvláštní chodit tady vlastně v zarostlém lese a před 100 lety tady žádný les nebyl, ale byla tady vesnice. Ruina katolické školy z 18. století a není tady skoro nic. Dorazil jsem ke kapličce tady v Červeném potoku. Tady tahle ves zanikla po druhé světové válce, kdy vlastně odsud byli odsunuti původní obyvatelé a tohle území se stalo součástí nově vznikajícího Polska. Mám takovou zajímavost, že v průběhu druhé světové války tady v katastru obce byla i jakási zotavovna pro příslušníky SS. Pomalu se blížím do cíle dnešní cesty na parkoviště nad Petrovičkami a tímto bych vám chtěl moc poděkovat za zhlédnutí tohoto videa. Doufám, že vás inspirovalo k tomuto nebo k jiným výletům. Doufám taky, že vám nevadilo, že jsme dneska kromě krásné přírody trošku zabrousili i do historie. Moc vám děkuju, ahoj, mějte se a vyražte do přírody.